Takže čau milouni, já vás vítám u mého dalšího videa na tomhle tom kanále. Je to zase po 4 měsících, já se hrozně mluvám, ale já fakt nemám čas. Takže doufám, že tím líp si tady to video užijete. Zanechte like, zanechte odběr, v popisku máte nějaké zajímavé odkazy a zatím čus. Takže jo, abych vám vysvětlil, co si zahrajeme, budeme hrát minihru, která má název Lucky Race. Takže tak, OK, máme tady první checkpoint. Lidi, chtěl bych vám poděkovat za neuvěřitelných 31 odběratelů, je to fakt neskutečné číslo. A jsem za to hrozně moc rád, strašně jsem s váma spokojený, děkuji moc na to, že mám dvě videa natočené na kanále. Tak je to docela slušný. Za prvý bych vám chtěl popřát všem šťastný rok. Točím to den po, nebo no, prostě den po Silvestru, jakože den. Vidíte asi až dva dny po Silvestru, jo. Já doufám tedy, že se to nějak nelaguje, že to jede v pohodě. Že mě slyšíte dobře. Určitě mě ohodnoťte lajkem, v popisku máte Steam můj, máte tam můj fanpage, kde už dámy a pánové asi 15 nebo 10 lajků, teď nevím 10 nebo 15 lajků, za což bych vám chtěl taky fakt poděkovat a to, kde vidíte, jste fakt věrní fanoušci, takže takhle bych vám chtěl poděkovat na začátku, jo, dám jenom jednu hru, jo, nice, takže jsme to dokončili, což je docela příjemná zpráva, z toho mám fakt obrovskou radost. Tady to skočit jenom easy. Pojď to doskáčeme. Koukám, že máme teammatea a koukám, že se hodně lidí odpojilo, takže bychom tady z toho se mohli pokusit vyhrát. To by bylo hodně super. Ne, tady jste nemám rád. Prosím. Dobrý, uklikali jsme, což bylo docela pro mě překvapení. Ježiš, tady to nesnáším. Sakra. Já fakt nemám rád tady s lidi. Prostě tady s tom neumím skákat. Víte? Tady to bude trvat dlouho. Nájezd lidi, doskákali jsme to. Konečně. Tyhle, to trvalo. Fakt, že jo, hrozně dlouho to trvalo. Koukám, že týpci jsou docela slušně před náma. A že budou mít asi hodně dobrý věci, ale na tady tým nikdo nezáleží, jaké budete mít věci, jako kolikátý jste teda. Záleží na tom, jaký dostanete věci, takže je to jedno, že první, že bude první prostě někdo. A může mít třeba všechny věci. A poslední může mít nejlepší věci, takže to taky někdy rozhoduje. Okay. Dámy a pánové, měl bych mít nový mikrofon, nebo měl bych mít, mám 100% nový mikrofon, takže doufám, že slyšíte líp a že to není tak hrozný, že tam tak nefuním. Je to úplně jasný, že tam budu úplně slyšet. Jak tam foukám? Ne, sorry, lidi, jsem nechtěl udělat, omlouvám se vám. Tak, pojď, yes. Kam jdu? Sem, OK. Jo, sem jdeme 100%. Ježíš, tady ten jump, ten, jo. Neumím. Prostě to neumím. Ne. Shit, to neumím. OK. Kam teď? Jo, tudy. Jasný. OK, můžu. Teď to bylo docela těžké. Kolo. Ty, oni jsou už u 17, wow. Já jsem to bral u 15, tak to jsou docela slušný. Já to rovnou skočím sem. Máme ještě 3 minuty, nic moc, tam nechci nic.
taky nic moc není. A třeba tohle, tohle. Potřebuju. Jo, tak to jsem zrovna potřeboval, vezmu si tohle, za ty jablíčka, kdyby to náhodou každou chvilku někdo doskáskal, tak ať jsme připravení, a to i to já nemám rád. Ah. Bum. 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 Easy. Škoda, to byla moje chyba, tohle to je škoda. Tu jsem mohl uhrát lépe. Lidi, počítejte, možná budu i videa z CSka, jestli by se vám chtělo, tak určitě napište do komentářů, protože mě CSko poslední dobu baví víc než Minecraft, ale to znamená, že budou jenom videa z CSka, ale budou videa i z Minecraftu samozřejmě, protože můj kanál je převážně natáčen jenom pro, nebo převážně, ne jenom. Převážně je natáčen jenom pro Minecraft. Ale i CSku bych mohl tady natáčet klidně Terrarii, Rocket League. Je to fakt jedno. Rust možná, to asi už, to asi nevím. Pojď. Jo. Nice. Ne. Tak začínáme. Tady tu mapu nemám moc rád, protože hrozně laguje. A můj PvP skill je docela naprd. OK, dali jsme si jeden kill, což není vůbec špatné. Celá slušný. Oh, kámo, toho týpka. Nemůžu dát, kámo. A to je škoda, to je srap. Takový srap lidi. OK, dal jsem si kila. Ježišmajera. Jo, to je náš, OK. Vlastně my hrajeme týmový, a jo. Jeden kill, nádhera. Tady to typka, pojďme ho vypnout, má ještě jedno hápko. Jenže mě mám zase ping na prd. A to rozhoduje v tom battle. Kdo zabil on? Tak mám šanci. Protože bych ho zabil já, tak mám regen. To se nedá nic dělat, ten červený má 3 hápka. Dobrý, týpek je mrtvej. Já tady nemám nějaké, čím bych to mohl nějak lépe zahrát. Takže celá rip, půjdu do tamtoho týpka. Tak protože pomoc, že ten ping mi to nedovolí. Easy, zabili jsme týpka. Nice. Tak tohle nám slušně pomohlo. Dobrý týpku, v pohodě. Koukám, že tady měl slušné věci. Ne. On týmu, jo. Tak to byly celá ubožáci týmovací, no. Tak se ukažte vy týmovací debilci. Takže nakonec toho vyhrál tady ten syrup. My jsme si dali 6 kilů, což je docela slušný smysl.
Takže pokud se vám video líbilo, zanechte určitě like, zanechte odbírek, popisku, koukněte, rozhodně se koukněte do popisku a zanechte komentář. Mějte se krásně a zatím někdy příště. Zatím. Ahoj.